Ahoj kamarádi, studená válka skončila zhruba před 30 lety. Její stopy ale zůstávají nejen v historii. Obě velmoci, Amerika i tehdejší Sovětský svaz, které spolu soupeřili, přišly s mnoha ambiciozními projekty. Jeden z nich dostal jméno Ledový červ. Dnes vám o něm povím. Největší ostrov na naší planetě dlouhodobě znepokojuje mysl americké elity. Americká armáda přišla do Grónska už v roce 1941. V té době Spojené státy ještě nevstoupily do druhé světové války. Američané podepsali s Dány smlouvu, podle které byli povinni bránit ostrov. Je faktem, že Němci obsadili Dánské království na jaře 1940, respektive ono samo nebylo schopno se postarat o Grónsko. V důsledku toho se zrodila letecká základna Thule, nejsevernější z těch, které vlastní Spojené státy. Když válka skončila, Dánové získali zpět svoji suverenitu, ale Američané Grónsko neopustili. Na úsvitu 50. let obě země daný stav revidovali. Znovu sjednali dohodu o vojenské základně. Dánsko vstoupilo do NATO na konci 40. let minulého století a stalo se jedním z prvních členů aliance. V tomto ohledu nebylo proti výstavbě nových vojenských zařízení na jeho území. V roce 1960 se Američané pustili do extrémně odvážného projektu s názvem Projekt Iceworm, což v překladu znamená ledový červ. Aby se ubránili před rudým ohrožením, rozhodli se umístit v Grónsku 600 mezikontinentálních balistických raket, aniž by si toho někdo všiml. Podle jejich záměru měly být tyto zbraně ukryty pod ledovým štítem. Navzdory skutečnosti, že Američané stavěli na severozápadě ostrova 240 km od základny Thule, museli pro širokou veřejnost vymyslet krásné maskování. Lidem byla předložena pohádka, že se v Grónsku objeví podmořské město, kde budou žít a pracovat vědci, vojáci a inženýři. Všechno začalo táborem Camp Century, což lze doslovně přeložit jako tábor století, nebo prostě století. Projekt dostal reklamní kampaň ohromujícího rozměru. Byl představen jako symbol ochoty Američanů budovat základny nejen na Zemi, ale také na Měsíci a na Marsu. Novináři navíc napsali, že život uprostřed tábora se neliší příliš od života v amerických a kanadských městech. Jeho obyvatelé se cítí skvěle, izolováni od svého obvyklého prostředí. V klidu pracují, nehádají se a nedostávají se do deprese. Samozřejmě ne každý by věřil těmto obdivuhodným příběhům. Našli se i tací, kteří měli podezření, že tábor století představuje z větší části vojenský příběh. A tak to i bylo. Všechno bylo vytvořeno za účelem zkoumání možnosti vybudování a provozu infrastruktury projektu Ledový červ. Američané museli stavět v drsných klimatických podmínkách. Rychlost větru mohla dosahovat až 200 km za hodinu. Teplota neklesala pod minus 55 stupňů Celsia, tedy žádné pohodlí, jen ledový sníh. Další potíže nastaly kvůli tomu, že materiál a vybavení nebylo možné dodat letecky. Jedinou přijatelnou možností byly obrovské saně pohybující se pomocí tahačů. Cesta ze základny Thule do tábora trvala asi 70 hodin. Pro hloubení výkopů se používala švýcarská rotační zařízení na housenkových pásech. Ta za hodinu odstranila až 33 kubíků sněhu. Odhazovala ho do značné vzdálenosti, a to nejen na strany, ale i nahoru na kupy. První byl hotov hlavní příkop, více než 330 metrů dlouhý a 8 metrů široký, 9 metrů hluboký. Další tunely byly zevnitř vystuženy ocelovými nosníky. Na nich byly umístěny plechy ze stejného materiálu, načež byly pokryty sněhem a ledem. Uvnitř byly baráky na dřevěném rámu. Byly umístěny na paletách, tak aby mezi podlahou a sněhem zůstala vzduchová mezera. Totéž bylo podél stěn, aby netáli. Výsledkem bylo, že Američané postavili 21 tunelů o celkové délce 3 km. Usídlili tam 200 lidí. K zajištění celého objektu energií byl do Grónska přivezen první mobilní jaderný reaktor na světě, PM2A, s výkonem 2 MW. Pro tábor bylo takové množství energie dokonce nadbytečné. Nabylo využito více než 30% špičkového výkonu. Amerika utratila za stavbu tábora století asi 60 milionů dolarů, z nichž asi 40 šlo na reaktor. V konečné fázi byla pod sněhem umístěna rozvinutá infrastruktura obytných domů, obchodů, kuchyní a jídelen. Byla tu nemocnice s několika lůžky, operační sál, vědecká laboratoř, prádelna, knihovna
a samozřejmě toalety a sprchy. Předpokládalo se, že po vybudování základny století začnou práce přímo na projektu Ledového červa. Američtí vojenští inženýři se pustili do stavby neuvěřitelného systému tunelů, téměř 4 000 km dlouhých, o celkové ploše více než 130 000 km čtverečních, což je zhruba trojnásobek velikosti Dánska. Celkem mělo být ve strukturách umístěno 600 jaderných raket. Navíc se předpokládalo, že se budou neustále pohybovat tunely. Bylo plánováno, že na základně bude sloužit 11 000 vojáků. Také pro Ledového červa byla vyvinuta modifikace střely Minuteman, schopná dosáhnout Sovětského svazu, pokud se něco stane. V určitém okamžiku se dánské úřady probudily, protože si uvědomili, že Američané zašli příliš daleko a na jejich území dělají něco, co není příliš dobré. Problém byl v tom, že Amerika původně Dánsko nevarovala před skutečným rozsahem práce v Grónsku. Dánsko přesto nemohlo Američany ze svého území jen tak vyhnat. Rozhodující slovo ale řekla příroda. Ukázalo se, že ledovce se pohybují mnohem rychleji, než se předpokládalo. Ledová základna byla pod hrozbou zničení. Bylo nutné každý měsíc odstranit 120 tun sněhu a ledu z tunelů o celkové délce 3 km. Pokud by se ale projekt dostal na požadovaných 4 000 km tunelů, pak by objem odklizeného sněhu činil miliony tun za měsíc. Ořez sněhu a likvidace odpadních vod byly neustálými výzvami. Ve skutečnosti to znamenalo ukončení financování arktických programů. A přestože americká armáda dospěla k závěru, že ledové tábory jsou proveditelné, že jaderná energie nabízí značné výhody a získané zkušenosti budou neocenitelné, byl reaktor v roce 1964 rozebrán. Projekt Ledového červa byl zrušen a v roce 1966 byl tábor století navždy uzavřen. Postupem času se příkopy zhroutily. Zbytky zařízení a také radioaktivní odpad, který zbyl po provozu reaktoru, byly zakopány pod sníh a led. Američané předpokládali, že ledovce skryjí stopy, které v žádném případě není možné spojovat s čistě vědeckým projektem. Výzkum v roce 2016 ukázal, že Amerika udělala chybu. Část grónského ledového příkrovu, kde byla základna, může v blízké budoucnosti začít tát. Odborníci se domnívají, že během několika desetiletí se do atmosféry a oceánu začne dostávat radioaktivní voda a další odpad ze základny. Časem se na povrchu vynoří vybavení a sklad odpadu. Dánská vláda je tímto problémem znepokojena. Ale přestože takový odpad nepředstavuje vážné ohrožení pro Grónsko, v obecné mase je zde toho málo příjemného pro životní prostředí. Dokumenty týkající se Ledového červa byly odtajněny až ve druhé polovině 90. let minulého století. Ledový červ je jedním z těch projektů, jejichž historie opět dokazuje, bez ohledu na technologie, že někdy člověk prostě nedokáže přírodu překonat. Není o nic překvapivější, jaké šílené nápady si lidé ve 20. století vymýšleli k realizaci. O mnoha takových neobvyklých projektech se určitě nikdy nedozvíme. A to je pro dnešek vše, přátelé. Dejte like, přihlaste se k odběru kanálu a brzy se uvidíme. Stále je před námi spousta zajímavých věcí.